Ahoj, vítám tě u nejspíš posledního videa z letošního ročníku koncenzu. Tak nám to skončilo a z ohlasu účastníků i novinek, které z koncenzu vzešly, to vypadá na pokračování v úspěchu této konference. Hned na začátek chci ukázat tweet Trevise Shera, který je investorem Digital Currency Group a ten podle mě velice výstižně na ukázce právě koncenzu ukázal to, jak se celý kryptoměnový trh za poslední rok vyvinul. Oblast kryptoměn se opravdu i nezávisle na ceně stala něčím, co už neopomínají ani velké firmy a full-time joby okolo kryptoměn jsou úplně reálnou skutečností. A to nemluvím jenom o traderech a vývojářích samotných kryptoměn, ale i o vývojářích velkých společností, kteří mohou pracovat na blockchainových projektech nebo třeba právnických kancelářích či marketingových agenturách, které svou maximální pozornost směřují právě na kryptoměny. Otázky okolo blockchainu už jsou i neodmyslitelnou součástí tvůrců legislativy, což dokazují i třeba hosté, kteří se právě k koncenzu účastnili. Pojďme ale zpět k novinkám, které jsem mu včera do videa zahrnout nestihl, protože proběhly až po sdílení právě. Nejspíš největší událostí včerejšího dne byla ta, co vidíš právě zde na videu, a to byl panel s kandidátem na prezidenta Andrewem Yangem. Jenk ukázal své znalosti i nadšení v oblasti regulací okolo kryptoměn a celkově se představil jako člověk, který ke kryptoměnám určitě vzhlíží. Dokonce je označil za jednu z klíčových technologií pro budoucnost USA. Pro zajímavost pak navíc jeho podporovatelé mohou posílat příspěvky na kampaň v kryptoměnách, kdy průměrnou částku označil za 19 dolarů. K zamyšlení je pak otázka, jestli bude mít budoucí kryptoměna v Facebooku public nebo veřejnou infrastrukturu. K tomu se vyjádřil právě například CEO Polychain, Polychain Capital Olaf Carlson V, který řekl, že by pro Facebook bylo v kontrastu jejich minulých problémů strategické, aby tuto veřejnou infrastrukturu inkorporovali do všech svých platform. Novinkou, která pak není úplně čistě z koncenzu, protože první vyšel právě přes release, který vidíš na videu, ale byla zde přímo členy projektu rozebírána u Coindesku, je partnerství World Bank a Commonwealth Bank. Ty společně umožnili sekundární obchodování s dluhopisy, které zaznamenáváno na blockchainu a jedná se o úplně první případ tohoto typu. Obchodovat se budou takzvané bondai, což je nový finanční instrument podobný právě dluhopisům, akorát na blockchainu. Na koncenzu samotném pak CTO Deloitte Antonio Senatore ujasnil, jak to bylo s migrací Deloitte a jejich klientů z blockchainu Ethereum na VeChain. Nejedná se totiž o kompletní migraci, jak je někdy milně uváděno, ale v současnosti by přibližně 50% věcí mělo stále běžet na Ethereum. I přesto, že označil částečnou migraci na VeChain za správný krok, pak tedy jeden z jejich nejbližších velkých projektů vznikne na právě Ethereum, a to ještě letošní rok. Na podrobnosti si však ještě budeme muset počkat. Na konferenci pak vystoupil i CEO Tronu Justin Sun jeden a jeden z dotazů pak padl i právě třeba na téma plagiátorství whitepaperu Tronu. A osobně jsem velice rád, že se na to ještě úplně nezapomnělo. Justin pak obhajoval tuto chybu jako problém při překládání. Na to se jeden z posluchačů zasmál a odešel. Co si vlastně myslíš o White Paperu ty? Sledoval si tu kauzu? Jedná se jenom o chybu nebo o něco, co by se prostě stávat absolutně nemělo? Ale zpátky k panelu. Justin se pak nebál ambicionzního tvrzení, že v současnosti je sice na jejich blockchainu jenom 400 decentralizovaných aplikací, ale do konce roku by toto číslo chtěli navýšit na minimálně 2000. Další novinka pak byla z oblasti security tokenů, kdy t potvrdilo, že jejich platforma Securitize jde open source. To tak k posledním událostem z koncenzu. Nakonec bych chtěl udělat menší rekapitulaci, ale jelikož je složité rozdělovat události, které měly s koncenzem něco společného a které vůbec, udělám takový menší subjektivní mix těch nejdůležitějších událostí posledních čtyř dnů, které se právě koncenzu alespoň trošku dotýkají. Spousta novinek totiž byla ohlášena nějakým jiným způsobem než vlastní vystoupení na koncenzu, ale spousta z diskuzí se k ním vracela a celkově jejich načasování v době koncenzu rozhodně nepovažuji za náhodné. Za největší událost celkové pak považuji určitě Microsoft, který už oficiálně buduje decentralizovanou síť pro autentifikaci identity na bázi blockchainu Bitcoinu. Za skoro tak velkou pak považuji spolupráci Žeminy a Flexy, díky které je nové možné platit pomocí SPIDN dn peněženek v obchodech jako Whole Foods. Bům okolo reklamy na eBay a budoucí akceptování kryptoměn pak byl už sice trošku snížen, když eBay odmítl, že by svou pozornost nějak výrazně věnoval kryptoměnám. Stejně se ale jedná o právě tu marketingovou prezenci, kterou kryptoměny potřebují. Obrovsky zajímavé pak byly informace, které jsme se dozvěděli od lidí přímo vázaných na instituce, které regulují kryptoměny. Ať už mluvíme o kandidátovi na prezidenta Vengovi nebo o několika lidech z SEC, na koncenzu jich letos byla opravdu spousta. Osobně jsem si rád potvrdil to, že se SEC bude blíže zabývat prodejem tokenů burzami, protože to byla jenom otázka času. Důležité novinky padly také okolo institucí a kryptoměn, kdy jsme si poslechli spoustu zajímavých statistik potvrzujících to, že instituce už opravdu v kryptoměnách jsou a pomalu ale jistě přibývají další. Za jeden z těch zajímavějších v tomto považuji panel se CEO Coinbase a zástupcem Erisex, který ti určitě doporučuji zhlédnout. Z kryptoměn samotných pak rozhodně podpora tronů a tokenu TRC standardu, standardu na prohlížeči Opera. Hype okolo Tronu pak ještě podpořil Justin Sun právě představení svých plánů na rozvoj celého ekosystému. Ethereum nám ukázalo více ze svého vývoje a velice důležité bylo ujasnění situace okolo migrace Deloitte, o kterém jsem mluvil právě dnes. Taky už víme, že se můžeme těšit na specifikování nového Deloitte projektu, který na blockchainu Ethereum vznikne. Tým Ziliky na koncenzu ohlásil datum spuštění Zilika smart kontraktů, toho se dočkáme už velice brzy, a to konkrétně 10. června. Čeho se však dočkáme ještě dříve, je spuštění mainnetu Chainlinku, který byl zároveň jedním z top gainerů posledních týdnů a jednou z nejziskovějších kryptoměn hodl produktů za poslední měsíc. Opomenout určitě nemůžeme ani Neo, o kterém jsem mluvil včera, a to ať už se bavíme o EcoBoost fondu nebo o novinkách okolo vývoje Neo 3.0 a rozhodně bych mohl pokračovat, protože novinek byla opravdu spousta. Doufám ale, že jsem nevynechal žádnou z těch, které považuje za nejdůležitější ty. Kdyby přece jen ano, rozhodně se s námi o ní poděl v komentářích. Budu rád i za feedback, jestli jsou pro tebe podobné novinky z konferencí a dalších důležitých kryptoudálostí dostatečně přínosné a případně co bys rád slyšel příště. Díky za pozornost a přeji úspěšný zbytek týdne. Ahoj. Máš své těžební stroje stále vypnuté? Přesuněk k nám do haly pod zprávu našich odborníků a využij naše unikátní mining know-how. Aktuálně klientům generujeme 2 až 6 čistého zisku měsíčně. Nemáš ještě vlastní hardware? Nevadí. Máme přístup k nejlevnějšímu hardwareu, který ti rádi zařídíme. Tak nečekej a zapoj se, dokud jsou ceny hardwareu na minimech a na Bitcoinu se nám otáčí trend.